Dnes dochází k otevření nového parkoviště u fakultní nemocnice pro veřejnost. Zatím to parkoviště je bezplatné. V nejbližší době se dojde k montáži turniketů pro placení a v souvislosti s tímto parkovištěm chcem upozornit řidiče návštěvníky nemocnice, že se došlo ke změně místní úpravy. Komunikace k této parkovišti je nyní obousměrná. Je zde instalován zákaz zastavení po obou stranách komunikace a vozidla zde nesmí stát. Městská policie zde kontrolu bude provádět pravidelně a případná vozidla bude řešit a lze zde vozidla i nechat odtáhnout jako překážku silničního provozu. Proto žádáme návštěvníky, aby v okolí nemocnice respektovali pravidla silničního provozu a podmínky pro parkování.